Budeme zkusit. Zkusíme tuhle tutovku a uvidíme. Uvidíme, jestli nám to něco dá. Tady koupíme voz. Asi brdo. Proto. Dobrý, takže jdem. Jsem teda zvědavý, no. 15, 19, 5. Nic. Tak nic. To bude jenom 50, ne, výhra. Taky nic. Musíme zahrát trojku. 38, 30, 58. Nic. 17, 30, 57. Nic. Taky nic. Nic. 50 korun. Dobrý, no, tak zkusíme ještě zahraje. Počkej, loterie. No, jdeme. Počkej, jsem nechtěl. Dobrý, tady jdeme dál, dejme tomu 20. Musíme tady nastavit myšák. Hromadní účet na zadní, takže může být škodlivá. Já nastavit myšáka. Teda. No, tak vidíme, vyhráli jsme 50. Byla náhoda, ale... Jo, 2, 20, jo, takhle. Nic. Nastavit vyšák. Nic. Taky nic. Nic. Je, byla jedna výhra. No. A tady to nic. Nic. No, vyhráli jsme to chlo. Hezký. Jdeme dál, tak, nic. Нет. Нет. Так и нет. Последнего кончима. Это за десять корней. Вкусно другую барушку. Покачала. Вот. Нет, его 5 корм. Так, нет. Посмотрим, что...